ztracenej ráj. Kde domov? A kde kalik jeho života již je téměř dobrý. Bohužel, bohové ho již chtějí mít po svém. Hezky si to řekla, dcero moje. Pravdu máš. Pojď, já tě naposledy mohu podržet. Inu, co ty má, dcero prostřední? Teto, přistup a řekni, jak chceš náš národ a rod řídit a vést. Otče můj, rode můj, pevnou rukou jsem vystavila svůj hrad Tetín a pevnou rukou bych dokázala... Se mnou budete žít spokojeně a nebudete se muset ničeho bát. Slova jsou mocná, čarovná a strašidelná. Stejně tě mám rád, dcero moje, toto. Ale poslechněme si i slova mé nejmladší, Libuše. Přistup, Libuše, a řekni, co ty dáš rodu a jak si ho přeješ vést a řídit. Ach, otče můj a rode můj, co já? Neovládám kouzla jako moje sestra Teta. Nevyznám se v bylinách ani jako moje sestra Kazy. Jsem jen líbezná, postavy štíhlé, přitom tak rozšafná a vlídná, že i divocí mužové mírní svou řeč, když kráčím kol, celá líbezná. A stařešinové o mě říkají, nad mateř krásnější, nad otce moudřejší. Rozmnožím náš rod, že dám rodu syna nového knížete. Pravdu máš, dcero moje, jak jen jsem mohl být tak slepý. To asi tím, že žádný oheň tu nehoří. Zapal, prosím, oheň, sluho můj nejvěrnější. Dobře jsi viděla do budoucnosti. Já bych ti rád žezlo předal, ale počkejme, co o tom i rod náš si myslí. Rode můj, mám předat žezlo Libuši, té nejkrásnější a nejcudnější. Ach, otče a rode, děkuji a přijímám tuto čest a slibuji, že vám budu dobrou soudkyní a rovně a pevně povedu vaši. Tak jedem! Chcete něco? Zadky. Kotníčky ne. Kotníčky, tady máme kotníčky, tak jdeme na to. Pojďte.
Pepíku, já nemůžu s Julinkou. Pomoc! Jsem tady! A bojím se tu sama v lese u stropu. Bojím se divé zvěře. Pomozte mi někdo, prosím. Já vám pomůžu. Je tu nějaký člověk. Či někdo, kdo by zachránil tak krásnou ženu. Můžeš si ještě prokůřit. Jsem tady aspoň. Pomozte mi. Já ti pomůžu. Tělo už mám celé znamené. Tanečku bych si sednout, jo? Prosím vás, je-li tu někdo hodný? Nějaká lidská duška? Jsem už celá muži. Pojďte ke mně, prosím vás. Mé sestry mě tady takhle svázaly, chtěli se mě zbavit. Jeď! Mysleli si, že jim budou odvádět všechny muže. Ale taková já nejsem. Já jsem strašně hodná. Pojďte mě, prosím, pomoct. Tu nevede cesta. Pánové. Nenech se. Do Vyšehrad jdeme. Jsi to ty, Tirade. Do Vyšehrad jeď. Nejezdí žádat toho ženského. Jeď na Vyšehrad. Vyšehrad je tvoje sídlo. Ty nevíš, kde Vyšehrad. Tady je Vyšehrad, Tirade. Co se to s ním stalo? Tirade, nenech se šálit. Prosím, Tirade. Tirade, jdeme na Vyšehrad. Já se tě odměním. Ruce už mám celé od krve, od těch řetězů. Moje ženština je nás propadená. Ctirade, jdeme na Vyšehrad. Pokud vám na Vyšehrad jdeme. Ctirade, nenech mě tady, prosím. Jdeme na Vyšehrad, jeď na Vyšehrad. Budu ti sloužit, udělám ti, co ti na očích budu vidět. Ctirade, snesu ti modré z nebe. Jeď na Vyšehrad. Prosím, Ctirade, i družině pomůžu, všem haporu pomáhám. Prosím, už jsem úplně vysušená. Pojď mi nůž, já ti můžu propíknout. Ne. Pojďte, můžete Ctirade, si ne. Zatroubit ne, na můj rok. Radíme ti dobře. Ctirade, jsi mladý, neskušený. Ty to zpropadené ženštiny začaly válku. Nevěř si. Ty se přivázovala sama ke stromu. Les to nás určitě nevyštala. Ne, sestry mě tady přivázely. Nech mluv nám do toho, když ho přesvědčujem. Ženštino zpropadené. Podívej, jak je nešťastná. Jsem hrozně nešťastná, unavená. Už se těším, že budu s vámi. Promiň, ne, kde nechcem. Ale já bych vás chtěla. Všechny. Ctirade nejvíc. Musíme jí osvobodit. Já osvobozuji. Dělej, co ti rozum proučí, co ti se překáže, ale následky si nesám. Prosím, Ctirade. Ctirade, budu jenom s vámi. To ti zachráníme majitek. Šáhní na nosi, Silvě. Na noci šání, jak ty radí, tady buď statečný kamarád. Krásný, modný. No, teď co? Tak si nasedí na koně, jde, nezdržuj to tady. Ona chce něco říct. Ne, my jsme nechci. To víš, jo. Je to léčka, Ctirade. Tak zase si nemohl tu radost udělat. Tak si já to aspoň napij, ne ty? Lokni si. Dobrá. Ať nechytneš infekci, si pojedeš, čeho na to mát, jo. Ctirade. Tak jo, králíka. Napijte se, to je strašně dobrý pramen. Moc dobrý pramen. Ctirade, ještě tě otráví. Stačili jsme. Dobrý, Ctirade. Stačili jsme. No, jasný, no. Ne, tady můžeš i dát. Ptejte se, kde leží malej tuláckej ráj. Řekněte tuláci, řekněte všem, kdo neumí šťastně se smát.
ať obuje Kanady toulaví. Když slyší kytary hrát, je to ta malá zem, bez moří přístavů, je to ta malá zem, ztracenej rád.